Ahoj, já jsem svoje téma nakousnul už trochu včera, když jsme se představovali, protože jsem si úplně, nemám to úplně vyřešené, budu rád, když mi někdo poradíte, ale prostě potřebovalo to ven. Takže já bych chtěl mluvit o alokaci paměti, ale důvody, které mě k tomu vedly, že máme monolitovou aplikaci, která je monolit a při performance problému jsme prostě koupili dvakrát větší mašinu. A jeden kolega řekl, to je dobrý, když u těch procesorů dají vlastně, přidávají jádra rychleji, než my je potřebujeme. Takže vlastně tak jako omluvil to, že to je monolit, který jako, to je v pořádku, že to je monolit, tam byly důvody. Ale tenhle důvod se mi pak nelíbil a jako jsem si říkal, to ne, tam to úplně takhle jako nebude, takhle jednoduchý. Jo, zpátky, jo. A další u zákazníka, to už je ta starší věc, ten prostě vzal 5 svých serverů a koupil jeden výkonný server a všech těch 5 prostě dal, zvirtualizoval, neudělal z toho jednu velkou aplikaci, ale udělal 5 virtuálních serverů, který běží na tom stejným, ale vtipný je, že vlastně z load testu vyšlo, že kvůli performance potřebuje 5 jako serverů, aby se zvládala ta zátěž. A teď on to dal na jeden a jako zvládne to, nezvládne to. Nikdo se nás neptal a vlastně tady všechno, co teď budu říkat, je o tom, že asi ten problém nikdy možná mít nebudem, ale já chci vědět, kde jsme v tom, jak daleko jsme od té hranice, kdy vlastně už mám ten problém. A potom třetí takový bylo, že jeden kolega, když jsme si povídali o garbage kolektorech, říkal vlastně, teď ta paměť je už vyřešená, to jsi říkal vlastně. Třeba my jsme na produkci měli několikrát za měsíc 3-sekundový full stop, a já jsem to řešil, jako tohle říkám, to se mi nelíbí prostě a třeba v současné době, že máme G1, tak prakticky tam jako se málo kdy dostaneme přes 50 milisekund. A tohle vedlo k tomu, že jsem začal řešit, a co je teda stejný, co se nemění, když vezmu 16 jádrový procesor, teďka ty nový od Epiku, teda od AMD z Epiky, mají 16 jader, anebo mají i 112 jader. A vlastně, co se nemění, je paměťová propustnost. Takže já, když skonsoliduju na jeden 112-jádrový procesor 10 serverů, takže já se vlastně dostanu z paměťové propustnosti na server, ne na jádro, na 46 giga. A je to dost, je to málo, bude mi to stačit, nebude. Třeba u disku, tam vím přesně, vlastně, jaká je propustnost toho disku, kolik zrovna potřebu, nebo ještě líp u síťovky, tam prostě jakýkoliv monitorovací nástroj mi řekne, teď máš 100 megabit a vím, že mám gigabitovou přípojku a vím, že mám ještě 900 megabit. Ale u alokaci paměti, já jsem schopný zjistit, kolik to zrovna teď žere, kolik to žeralo před sekundou, ale jako jak rychle ji alokuje a stačí mi to, třeba u těch procesorů oni napíšou, že u těch serverových, že těch 400, že tam mám těch 460 giga, ale vlastně tam to je všechno, jsou dráty prostě a to, že tam přidám jádra, tak vlastně ta deska zůstane stejná a je tam stejně ty paměti a nic neudělám. A ve chvíli, kdy vlastně narazím na ten limit, tak už potřebuji víc těch serverů. A já bych chtěl prostě vědět, kde jsme. Jako s vysokou pravděpodobností se vůbec o tohle nemusím zajímat, protože těch zdrojů na internetu bylo tak málo, že to asi nikdo neřeší. Jo, že vlastně všichni řeší ty počty jader a někdo ještě možná řeší frekvenci toho procesoru a někdo ještě třeba pak řeší to, že když jede hodně těch jader, tak mají nižší frekvenci, než když jich jede míň. Jo, a vlastně tady na tom obrázku tady je vidět vlastně ty dráty, ty neokecáme prostě. No, teď ještě u té šířku paměťovou sběrnice u těch počítačů, tak vlastně oni to řeší, oni tomu říkají kanály, ale třeba u grafické karty tomu říkají šířka sběrnice a je to, že jeden kanál je 64 bitů. A u desktopu máme dva workstationy mají teď 4 jako standard, možná budou mít 8 a u serverů to prostě pořád skáče, že už těch kanálů je teďka až 16. No, pak samozřejmě už se zase i DDR-ko probudili a jede to. Já jsem si udělal prostě testovací programy, já jsem chtěl vyzkoušet vlastně jako, jak moc to žerek, kam to jde, jenom prostě zaalokuju paměť, naplním tu paměť a zase ji uvolním. Nic jiného to nedělá a vlastně spustil jsem to na svým vývojovým vývářským počítači,
kdy mám vlastně 8 jádro, takže jsem zkoušel ten proces pustit jednou, 8, nebo až 8krát nebo 16krát a potom, protože mám k tomu počítači fyzický přístup, on má 2 kanály, takže já jsem potom vytáhl ramku, aby měl jenom jeden kanál a chtěl jsem vidět, jako jak moc vlastně bez jakýkoliv další změny se zpomalí ty iterace toho zaalokuj, naplň, vyhoď. A vlastně tady mám ty výsledky, že docela to jako je vidět, že to klesá. No. Samozřejmě tady ten test v mnohem lepší variantě někdo už přede mnou udělal. Teď, když jsem mluvil o těch nových procesorech o AMD, tak vlastně tady Poronix udělal test, kdy měl dvousoketový systém, kde v každý ten procesor měl 96 jader a tady ty, co vidíte, Cčka, to nejsou jádra, to je počet kanálů. Takže on nejdřív u té aplikace použil jenom 6 kanálů paměti, tím, že vyskládal tu paměť ven, a až těch 12. A tohle je nejvíc extrémní, že vlastně jenom tím, že jinak rozložil paměť toho serveru, tak vlastně ta úloha, to je nějaký výpočet počasí, skončila 2x rychleji. Takže řeší se to, jsou aplikace, které s tím problém mají, ale jak to monitorovat? Jak vědět, kde jsou v tom, a kde je vrchol toho kopce, který vlastně už pak dál nemůžu vejš? To se mi bohužel úplně nepodařilo. Mám cestu, že vlastně ono je to potřeba měřit na produkci. Kdo mě jako na tu produkci pustí, abych tam něco dělal, tak našel jsem vlastně věc, která se jmenuje eBPF. To jsou vlastně jako takový skripty do jádra, který jsou udělaný tak, aby vám to jádro nezničili, ten systém. A on umí dělat eventy, on umí posílat eventy a jeden z nich je jako zaalokoval jsem teď tolik a tolik paměti. Takže tohle by šlo použít na úrovni procesu nebo celého systému. Na úrovni Javy máme Java Flight Recorder, ten by do produkce šel taky pustit, on je hodně nenáročný a dělají to vlastně tak, že oni, že to není profiler, ale oni využívají ty vnitřní metadata JVMka, který JVMko stejně používá kvůli garbage collectingu nebo kvůli věcem, který mají pro just-in-time compiler, takže ono je to nemá skoro žádný overhead. A vlastně tam už jde monitorovat i ta paměť od 16, je tam sampler, takže on u toho on nekontroluje všechnu alokaci, ale jenom část. Ale to nevadí, prostě už je něco, co jde použít v produkci, jako snad. Nemám nic z toho v produkci, bude to ještě nadlouho, ale já jsem prostě chtěl o tom dneska mluvit, protože si říkám, že tady bude spousta lidí z operations a řeknou mi, že řeším, ať na to zapomenu, nebo že už je to dávno vyřešené a že tam se, ať se podívám tam a tam. No, jak poznám problém, že mám? No, tak můžu použít ty nástroje a měřit si to a porovnat to s tím, co uvádí výrobce procesoru, ale proč mám tady ten slide? Na serveru Anantech takhle začali testovat armový procesory, serverový, a oni prostě jakým způsobem vlastně zjistí, že ten procesor je něčím bržděný. A oni jako tam použili vlastně takovou věc, že měřili příkon toho procesoru a když to nebaštilo ty vaty, který napsal jako výrobce, že je maximum, tak vlastně tam je asi nějaký IO, co brzdí ten procesor. Což mi přišlo celkem vtipný, že vlastně to můžete udělat úplně všude vždycky a nic s tím nikde nebrzdíte ani na té produkci. No, jak můžete tu alokaci snížit? Tak použijte třeba nejnovější JDK. To není tak ani o tom, že tam jsou ty nový garbage kolektory, ale třeba G1 garbage kolektor, tak ten je od Java 7. Ale v osmičce tak trochu použitelný, ale oni mají nějaký testovací heap a ten z 20 gig heapu G1 potřebovalo 6 giga na svoje metadata. Ale v 21 se už nepotřebuje ani gigo, na to stejný prakticky. No a pokud nevíte, kde začít, jako, tak se podívejte na logování, vaše logovací vlastně příkazy, protože vlastně vy nejdřív, spousta lidí napíše tak, že dělá konkatenaci stringů a pak to pošle do toho logu, takže on si udělá konkatenaci stringu a pak řekne, aha, debug, ten je vyplý, tak to zahoď. Takže prostě udělat to jinak, aby se zamezilo tomu alokaci toho parametru. Že vlastně ty lazy evaluation parametrů to umí nějaký funkcionální jazyky, ale Java ne a myslím si, že to nikdy umět nebude. Kotlin, jo. Takže dotazy, teď čekám, někdo řekne, hele, je to vyřešený, pojď se tam a tam.